povedzme si, že čo sa stalo po futbalovom zápase. Niečo sa stalo po futbalovom zápase, všetko to už majú v rukách odteraz chalani. Stala sa buď nejaká tragédia, alebo nejaká vec, ktorá sa zapísala do análov Hradca Králové. To sa vás tak hovorí. Áno, hovorí. A začneme teda teraz od teba, Geno, pôjdeme k Igorovi, k Ondrovi, k Michalovi. Čo sa stalo po futbalovom zápase na novom štadióne? Začíname teď. Po futbalovom zápase? Na stadiónu. V Hradci Králové se stalo něco strašného. 10. 0. To nebylo. Bylo to 0-0. Na náměstí. Napovídá Kapitán mužstva jednomu fotbalistovi. Ale podívej, tohleto náměstí je plný lidí. Tady Snad zíbnul. někdo. Ale To nevadí. My budeme tým. Jsme tým. dobrý Tým. Tým nejlepších týmových duchů. náhle se stala neskutečná náhoda. Jeden rozhodčí přijel zl. To stačí. Úplně. Úplně. Vzdálené Země. Přitom uměl česky. Ale kokto. Dobrý. večer. A kapitán se Rozesmál. potom si Nabrousil. řitvu říznu rozhodčího Mezi nohy na náměstí vypadl Štros. Císařský řez se šlehačkou se povedl. 10krát Zavolal rozhodčí i hráči. a Štros ještě Dýchal. malým klacíkem šťoural Šťoura. do zadní části, Branky. ale Štros zíraje Na mláky, devícně zaspíval. dáme Dáme góla, dáme góla, dáme 10 gólů, možná dáme 0 gólů, určitě nedáme kapitáne. tam Tou Štrosicí a Štros
komu to prospěje. Nevolí, ať hodí kamerem. Au. Jo. Nebo ten. Au. Jo. Dospívali. Najednou. Konečně přijel kombajn. Z něj vystoupil 50. A z nich